Donaldu Trumpovi pogratuloval ke znovu zvolení i český prezident Petr Pavel. Je podle něj důležité respektovat výsledek demokratických voleb a pracovat na co nejlepších vzájemných vztazích mezi Evropou a Amerikou. Já nevím, jaká bude konkrétní politika nového prezidenta a jeho administrativy ve vztahu k Ukrajině, ve vztahu k Blízkému východu, k Evropě, k NATO. A teprve, až budeme znát její konkrétní obrysy, tak se o tom můžeme bavit. Ale jsem připraven spolu se všemi ostatními pracovat dál na tom, aby skutečně ty vztahy byly věcné a zaměřené na to, že jako demokracie máme protivníka jinde, ne na druhé straně Atlantiku. Až bychom tedy měli spolupracovat v zájmu společného zájmu. A na vítězství republikánů a Donalda Trumpa v prezidentských volbách reagovali i další čeští politici. Já jsem už ráno blahopřál panu nově zvolenému prezidentu Trumpovi vítězství a současně jsem vyjádřil přesvědčení, že tradičně dobré česko-americké vztahy se budou dále rozvíjet. Je to určitě velké vítězství a potvrzení robustnosti americké demokracie. Celý svět to sledoval, aby ty volby proběhly opravdu v klidné atmosféře, ne to, co jsme viděli bohužel před 4 lety. Uvidíme, jak se budou slova, která řekl pan Trump v samotné kampani, i naplňovat, zda je bude vůbec realizovat, protože z toho jeho prvního volebního období máme už tu zkušenost, že mnohdy se slova činy lišily. Zatímco demokraté ztráceli důvěru, tak Trump, který za svého minulého období byl známý tím, že prostě plnil to, co slíbil, což je samozřejmě noční můra většiny evropských politiků, tak se dalo předpokládat, že se umístí daleko lépe než minule. Mě jako liberála samozřejmě to úplně netěší. Já mám obrovskou radost samozřejmě, protože Donald Trump je vlastně patriot, takže vlastně naše frakce, tak on samozřejmě je to úplně jiný člověk na kampani. Já jsem vlastně v soukromí, nebo když jsme byli sami, tak já jsem s ním mluvil 5x. Tak je velice příjemný, no ale potom vyleze na tu stage a je to predátor.